samozřejmě to nebude jednoduchý a jsem rád, že jsme ten zápas zvládli aspoň takhle, protože si myslím, že dneska se nám v první půli nepovedlo skoro nic, myslím úplně tak, jak jsme chtěli, protože jsme nedokázali dát ani jeden gól a v situaci, kdy jsme prohrávali 0-1, tak to určitě nebylo jednoduchý a my jsme se z toho dostali, dvakrát jsme dokonce vedli o dva góly, což jsme asi měli dohrát do lepšího výsledku, ale nakonec 4-3, já tu výhru beru a musíme se připravit na odvetu. Tak jsme na to připraveni, budeme se na to připravovat a samozřejmě víme, jaký jsou Bosněni a co to je za národ, takže já si myslím, že ty zápasy, jak jsme hráli kdekoliv venku v evropských pohárech, tak to nikdy nebylo jednoduchý a neměli by se nám rozkopat kolena, samozřejmě říkám teď, že by se nám neměli, ale já si pamatuju, že vlastně ještě za 21 jsme jeli a taky do Bosny o postup na mistrovství Evropy a ubojovali jsme ho, takže z mého osobního hlediska se na to těším.